Půjdeme ke královně. Pojďte všichni za mnou. Tak, a já? A krásně se ukloníme. Zkuste to. Výborně. Tak se máš páně královně tam. Pohnout hlavu tam. Výbor. Tak, poděkujeme vám. Zatím si na chviličku sedněte, my vás postupně budeme volat potom po jedno. Ano? Milí panoši, dne 1. září vstoupili jste do řad panošů Kučických a již 3 týdny se snažíte naplňovat řád školy Kučické. Všichni doufám se pilně snažíte plnit rytířské zkoušky, hudební, výtvarné, taneční a dramatické. Ve školách ve vědách početních, literiznaleckých, přírodních, zeměpisných a za to řád rytířský vám dnes propůjčen být může. Od chvíle, kdy vás já, královna, co by nejvyšší moznářská školy Chučické mečem pasují do stavu rytířského, smíte používat titul žák Chučický, osadě Bytýšské, nebo žákyně Chučická, osadě Bytýšské. Pokud kdokoliv z vás proviní se proti řádu školy naší a nebude řádně plnit své povinnosti, bude mu titul odebrán a pouhým pážetem již navěky bude. Tak vyslechli jsme si verdikt královny. A my musíme ten slib ještě splnit, ale my tu máme i novou paní učitelku, která bude pasována do našeho řádu. Takže my v prvé řadě poprosím naši paní učitelku Kristýnku, aby to řekla. Paní učitelka bude si kočet, nám bude vzorně světa. Tak zapleskáme jí. Takže prvně začneme těma nejstaršíma, aby nám předvedli, jak to je. Zavoláme Tomáška Pokorné. Takže Tome, já tě dnes pasuji na našeho rytíře školy Chučické. Vítám tě. Zatleskáme mu zvlášť to první. Chučické a vítám tě u nás.
Karolínka Slaninová. Karolínko, já tě dnes pasuji na rytířku školy Chučické a vítám tě tu u nás. Žádný desátky nebudou, jako jo? Pudláček platí. Vrchnost musí být poddajná. Nevíš, co mají zaplatit? Já bych spletl, ne? Poddaní jsou poddajní. Bejvá valo. A doufáme, že se vám všem ve škole bude líbit, budete spokojení a budete se dobře učit, budete šikovní. Takže děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou.